to tam nandej. Tak jde první na řadu. Máme tu to výtaky? Ty si vykradu. Teď nebudu vidět otisky na tvém autě. Já to vidím u toho. Já bych měl fotit, ne? To? Pořádně, no. Neboj se toho. Pojď, baby, pojď. Je to všechno. Pojď mě právo nějaký. Na tomto stanovišti. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže pokračujeme. Dopočítali jsme se 18 bytů, ale to pokračujeme. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Jak bys si zhodnotil vlastně kompletně celý úklid? Celý úklid. Jsem maximálně spokojený. No počkej, to bylo moc krátký na můj vkus. Trošku to rozveď. Proběhlo to, že bylo nás málo, ale na to nebylo to. Já myslím, že nás bylo ale víc než minule. Jo, 15. No takže nás vlastně bylo dost docela. Jsme spokojení. No přesně tak, ale to se musí. A nechceš si ukázat, co to je za propriety, kvůli to vytáhá. Na kvíli mám myslet a 2012. Já si ji natočím.
Takže se vlastně cítíš spokojeně. Já bych říkal, že mám potřeby. Ale ještě mě čeká, že to ani koupal, zase to zapomeňte. Dobrá, počkáme. Tak já jdu na to, já jsem štipl. Ano, my na to všichni čekáme. Jak se cítíš? Výborně! Jako král! Krkonož bání! Není dobrý, dělej! To bych musel rád zahlit. Bych tě neuchlávali boty. Kde jsou? Thank you.